něco o mládežnickém basketbalu. Do srdce českého ráje se sjeli mladí hráči, aby bojovali o titul mistra České republiky v kategorii do 14 let. V Turnově se během 4 dnů odehrálo 15 utkání mezi nejlepšími týmy ze dvou základních skupin celostátní ligy. Jako nejnadanější se ukázali hráči z Pardubic, Zlína a Ostravy. Závěrečného turnaje se zúčastnilo 6 nejlepších týmů z obou skupin celostátní ligy. Letošním pořadatelem vrcholu basketbalové sezony žáků se stal oddíl TJ Turnov. V Turnově došlo k rekonstrukci haly a celého areálu, postavili se nové šatny a mysleli jsme si, že by si to zasloužilo sem dostat nějakou pořádnou akci basketbalovou. Což už dneska můžu říct, že se povedlo, bylo to parádní a byl tady vidět kvalitní žákovský basketbal. Během 4 dnů se systémem každý s každým odehrálo 15 utkání. Předpokládaným vrcholem celého turnaje se mělo stát střetnutí vítězů základních skupin, tedy Sokola Pražského a týmu z Pardubic. Nakonec bylo ale o mistru rozhodnuto daleko dříve. Žáci Pardubici ve svém posledním zápase poradili i se svým pražským soupeřem a bez ztráty bodu se tak stali mistry České republiky. Sokol Pražský skončil na místě čtvrtém. My jsme tady na tom mistrovství hráli 3 individuální koncovky a prostě bylo vždycky vidět, že oni mají víc zkušeností a prostě mají toho víc odehraný. No. Na stříbrné pozici skončili žáci Zlína, když z 5 utkání prohráli pouze jednou. Na třetí místo pomohl svému týmu nejužitečnější hráč celého turnaje ostravský Radovan Kouřil. Stejně jako ostatní ocenění, tak mohli převzít medaily z rukou basketbalové legendy Kamila Brabence. Tady je spousta nadějných chlapců. Myslím si, že o budoucnost basketbalu je postaráno. Teď už to záleží vysloveně na těch klucích, jak budou dál trénovat, jak se budou rozvíjet. A jedinou varu bych vytkl, v této kategorii si myslím, že by se nemělo střílet za 3 body, protože ty kluci nemají sílu a zbytečně místo střelby hrájí ten balón. To není střelba a myslím si, že si zbytečně kazí ruce.